Co si o tom myslíš vlastně o tom dnešním tady, co se tady prezentovala ta ODSka? Myslím si, že je to dobré. Ještě nevíme, co předvede konkurent, náš velký soupeř, uvidíme. Já tam dneska je pojedu se podívat, co pak předvedou. Jestli to bude zase nějaká úplná pitomost, nevidím. Jejich největší chyby, které jsou, tak je superhrubá daň. Daň 38% pro bohaté nad 100 000, což je podle mě krutý trest pro ty, kteří se snaží, kteří slušně si vydělávají peníze. Sice na těch 100 000, ale je to slušně vydělávající, poctiví lidi nemají právo se takhle zdaňovat. Pak to jsou samozřejmě ty reformy, ten 13. důchod, to je pitomost. A největší pitomost je to, že chtějí dávat důchody z dividend ČEZu. To je ta největší pitomost. Protože vlastně celý ten zisk, podle mě už těch 57% toho zisku už automaticky jde do státního rozpočtu. Takže nechápu, z čeho chtějí dělat takový bordel. Jestli to chtějí, pánové, tak prosím, pane Paroubku, dělejte si to. Ale jedině s rizikem toho, že budeme mít zadlužení na další desetiletí. Není ta kampaň, která jakoby dneska vlastně jakoby tady najela, příliš měkká oproti tomu, s čím je schopný přijít Paroubek? Nevím, já jsem to ještě nečet, uvidíme, co přijde. A ty pocity z toho, co jsi tady slyšel třeba? Není to měkké, je to trochu natvrdlé, trochu naměklé, je to tak akorát. A já si myslím, že Paroubek si připravuje půdičku pro své kamarády, aby mohli dále beztrestně žít, bez jakýchkoliv újem. Nejsou vlastně jakoby tyhle ty volby dost klíčový jako pro vývoj tyhle ty země? Co si o tom myslíš, jakoby o té pravici tady? Já si myslím, že to, že Mirek Topolhánek vyzval pravici k tomu sjednocení, tak si myslím, že tyhle ty volby jsou klíčové. Máme svrženou vládu, máme tady vládu, která je úřednická, jsme v době krize, hrozí nám tady takzvaná mexická chřipka je tady. Jsou to takové krizové volby, které můžou ovšem rozhodnout.